Čau, já vás vítám u dalšího Asku. Před chvilkou jsme koukali jsme na totální sex. První otázka je, kterou poslední věc děláváš před spaním? Někdy fapuju jak svině a někdy fapuju jak svině. Ahoj, nechtěl by si někdy v Plzni udělat nějaký sraz, třeba před Vánoci v Plaze, by to bylo fajn. Si píča. A jediný místo, kam zajíždím, tak je možná eporner.com. Je sakra, já jsem těhotnej. Třeba jít do kina společně na nějaký film s milvkou, vole. Matka, co bych Pojedeš na These Nuts? To jsou naprosto na hovno otázky to. Jakou postavu u holek preferuješ? Líbí se ti víc vypracovaná hubená nebo takzvaná krev a blíko? To mám jako rád, když je prostě holka vypadá chlap. Tohle mi vůbec problém nedělá. Vadí ti, když má holka knírka? To mám jako rád. V jakých programech si stříhal, v jakých stříhal? Top. Zakládáš hodně na barvě čuráka? Jako? Jako líbí se mi víc takový ty jak přírodní. Jaké je v tvém oboru dobré uplatnění? Hovno? Masáže jsou dobrý. A půjdu na vejšku. Top 3 energiťáky. Hele, začal mi chutnat totální sex, se jmenuje. A je hrozně dobrý. A matka, co bych píchal. Je taky super. Ten mám taky velice rád. A prostě klasika. Datel. Monster už pro mě není tak dobrý. Ale datel sherry je nejvíc top. Máš nějaký domácí zvířátko? Mám psa a kočku, Basíka a Macka. Ale Basi je vedle a Macek žere taky, takže tady nikdo není, takže vám nikoho nemůžu bohužel ukázat. Jak dosáhnout svého cíle? Víc odběratelů, víc lidí. Jo? Prostě snažíš se honit jak svině. Kamo, nejvíc top. Měl by si po dlouhé době zase udělat, to bych měl, už to plánuju. Jakou verzi MacBooku máš? Totální basí. 4 GB RAM, furt probíhá soutěž, že pokud vyfotíte čuráka z náramkem, můžete vyhrát nějaký plagát nebo něco prostě special a dejte hashtag Datel Weldon bez čárek, bez mezer, bez všeho. Takže já se s vámi loučím a čau. Se nějak probrat, protože jsem úplně mrtvý. Úplně.